Na nadaci Mrtvá veverka se vybralo celkově 48 korun. Chtěl bych říct a představit vám naše umělecké dílo, jmenuje se Veverka. A já bych poprosil mistra. Počí to? Přeji mi. 48 korun za Mrtvou veverku. Kolik bys chtěl? A pošli dál. Co na to říká paní veverka, že tak pěkně vísí? Nic. Nestojí, ale pevně Uděláš s tou veverkou, ty vole. už jsme vybrali peníze. Zavřu ty vole a budu chtít mrdat, ne? Pane, co si myslíte o veverce? Nadace Mrtvá veverka, No tak, Je sexy, ne? jste součástí našeho dokumentu. Měli byste to tady nechat, vole, víš co? Uklízečka by se asi hodně divila, vole. Tohle to se dneska děje v našich zemích. Mrtvá veverka, dobrá veverka. Nestojí, ale pevně visí. Z dálky to možná vypadá jako kus masa, ale to je kus veverky. Jí natáčí žiť. Tej, žiť. Tady není vidět, jestli má péro, nebo jestli má jiný rozmnožovací orgán. Je to androgyn. Je to veverka nebo veverk? Je to vever. Je to Veverk a? Pane, co si myslíte o veverce? Je svatá. To je výmluvné gesto. Počkej, tady jde, vole. Malce. Co říká nás to znáš, hele, nás to znáš. No comment. To už je hodně